vás kluci z Německa a tentokrát vám ukážem o domácích solárních panelech. Ano, zdravíme vás kluci z Německa při natáčení dalšího dílu a tentokrát užavého téma o domácích solárních panelech, neboli domácí fotovoltaice, neboli Steckdosenfrei Solaranlage, Photovoltaikanlage, Solarinsel. Má to spousta názvů, ale je to strašně populární, strašně praktický a hlavně zadarmo. Tak jdem se na to podívat. Takže vlastně na úvodu jste viděli, kde nabíjíme na balkoně ten solární agregát, tuto solární elektrárnu, kterou během slunečního dne, ale ne vždycky i během slunečního dne, vydaví. Bere to i víc, i když nesvítí, dává. Nabijeme a pak ji aplikujeme, kde potřebujeme. Na chatě, na zahradě, doma. A teď, když začalo to konečně sichravý počasí, zmizely ty horka, tak ji používáme i doma. A napadlo nás, viď, že zkusíme vytopit koupelnu. A k tomu jsme použili tu ten keramický topný systém, silný, který jede přes fukar a keramickou spirálu. Nedá se ani u toho bejt, jaký je to horko, to skutečně. A k tomu jsme vám tady použili vlastně i teplotu. Takže začínáme na 17,45. My už to tady trošku vyhříváme, abych vám řekl pravdu. Tak ta teplota tam byla 20,8. Ono je tam špatně vidět. Teď je tam asi 21,6. Uvidíme zhruba za chvíli, za kolik se nám to pomocí sluníčka, solární elektrárny, fotovoltaik systém, fotovoltaik panel, fotovoltaik insel, solárního ostrova a ať si tomu každý říká jak chce, vytopilo. Uvidíme za chvíli, mějte se. Co nás k tomu přimělo? Ano, přimělo nás k tomu taky další díl, dlouho jsme se nevozvali, přemýšleli jsme vlastně nad čím vymyslet a natočit další díl. Nejožihavějším a vlastně nejlepším témam, který nás napadlo, byla vlastně teď v poslední době při stoupajících cenách energie a všeho vlastně i populárního růstu solárních panelů, ostrovů, fotovoltaik, solárním dobíjením elektrických aut, což mají kolegové u nás v Německu v práci, vlastně dobíjí auta pomocí sluníčka, slunce, solárních panelů. Tak nás vlastně napadlo natočit i takový díl, takže jsme vlastně vymysleli to, jak jsme říkali před chvílí, že vzniklo tady to sichravý počasí. Tak jsme dlouho spekulovali, dlouho jsme dělali pár testů, které nám první nevyšly, protože jsme koupili jakoby silný hajcungy, silný topní systémy, který ta solární elektrárna neutáhla. Až pak jsme vlastně koupili tento, vidíte, že se zabýváme, vlastně nabíjíme i mobily, různé tablety, věci, notebooky nabíjíme přes ty mobilní, hlavně to bereme na hory, když jedeme. Tak nabíjíme přes ten mobilní, ten je také na USB, vlastně rovnou nabíjíte. Nepotřebujete žádný transmitter, nepotřebujete nic. Jo? Takže svítí sluníčko, nabijete mobil, notebook, tablet, telefon, všecko hned. Ale aby jsme se vrátili k tomu, tak jsme koupili vlastně tu ten silnej, dá se říct silnej, protože po diskuzi s profesionálama a to, tak jsme vlastně zjistili, že jsou topní tělesa pro domov a zbytek, co je níž, už vám nevytopí nic. To už nejsou topní tělesa, nejsou to topení, nedá se tomu říkat topení. Jsou to prostě nějaký takový jenom udržovače teplot v bodech mrazu, aby vám nezamrzla voda a podobně. Froschschutz systém se tomu říká, vydaví, nebo tak nějak to bylo. Tuto je prostě poslední nejnižší topní těleso. S kterým my teď vytápíme tu koupelnu a brzy za pár minut uvidíme výsledek. Tak a vracíme se po nějaký době zpátky. Zjistíme, že nám bylo celkem dost, ale furt tam máme 36%. Topení jede furt naplno a teď jsme zvědaví hlavně tady na to.
25,7. Což je neuvěřitelný, co jsme opravdu za pár chvíli. Během slunce je tady opravdu skutečně horko, když se sem přijde, vydavý. Jo, je tu normálně místní teplota dneska. Je tu fakt teplo. Fakt horko. A vlastně vytopili jsme vlastně takovouhle velkou koupelnu, což není vlastně jakoby nějaká malá místnost. Dá se říct, že to je jakoby velká koupelna. Jo. Takže i takovouhle koupelnu jsme pomocí slunce za pár minut zadarmo vytopili. Pak když to vlastně nasčítá, když máte teploty minus 15, to máte topit, tak je to znát. Chtěli jsme vám dát nějaký návod, je to prostě naše takový další díl, který by měl nějak trošku inspirovat. Samozřejmě je to takový neprofesionální, ale věřím, že to inspiruje k tomu dalším. I my na tom budeme pracovat dál, aby to bylo lepší. A děkujeme za sklídnutí a Čau, ahoj. těšíme se na dalším dílu. Pište, jako jste psali minule, kde jste chtěli sklídnout, nebo kde nám psala vlastně paní Jana z Nířan, kde nám psala o tom, že by chtěla natočit o těch místních zemědělských prodejnách. Tak i vy nám pište, my vám rádi natočíme a podíváme se na další věci spolu, na další témata. Mějte se. Čau. Ahoj.